Tech kit na 20. Ne. Ještě by se hodilo něco pod hlavu. Tak. Není na stromě hnutové. Čau. Ano, značku inventory. Dobrý. Bo- oh, já můžu vybovat. Ne. On to givnul. Proba. To je crescendo BMX. Počkej, R. Co se? Tím nedělám R. Trolololololol. Jak je to? Je to pryč, pro boha. No mně to je jasný. Ty vado. Všechno si nastavovat úplně od začátku. Jak se to nastavuje? Config, default. Co když zase konfigu? Fuck this shit. Čau čau. Ahoj, zrovna jdeme natáčet, promiň. Aha. Tak to, co jdete natáčet? Tech kit. Jo. Už mi to. Dáte pak normál, Minecraft? Jo, pak když tak dáme. Jo. Já ne. Okay, napíš, tak ne, tak Spiker ne, no. Ne? A jo, určitě. Tak šusluky. User disconnected from your channel. Turn off. Kreš, už tu na tebe čekáme 2 hodiny. Hele už ty vole. Verš mi teď do bytku, vole. Ticho. Pro Bůh. Tu je. Musíme být hodný. Options. Controls. Jsem se žral tiktaky do prdele. Pávěk. F7 to vypnu, jo? Jo. Já můžu dát fakt. F7 vypneš ten malhos. Je, já to zapnu, ne, nechci, ne, dobrý. Jak ho profackoval, ne? Se mu dal, a mi teda fotku. To jsem nežral. Já jdu sem nahoru, protože jsem pro. Na rozdíl od tamhle toho hnípení. Oh, tamhle je nějaká blbost. Kotinu. Tak, takže vy jste tamhle, jo? Jo. Jo. My jsme Tarzanové. My jsme tam vylezli i bez poďár. Jasně, buďte ticho. Pšt. Tarzan. To snad ani ne. Dobrý. Tarzan.